Kultuře vás pozveme na výstavu fotografií, také připomeneme koncert ke státnímu svátku a nakonec zavítáme do Hvězdárny. Do galerie u Hanáka ve Školní ulici se vypravili členové pražského fotoklubu Faun, aby svým kamarádům a všem fanouškům zajímavých fotek ukázali své snímky. 5 fotografů amatérů spojuje záliba v abstraktní fotografii. Fascinují je fragmenty zdí, plechů nebo třeba odrazy ze skel. My jsme se tak nějak našli. Našli jsme se tím způsobem, že jsme si vyhlídli lidi, u kterých jsme měli pocit, že pracují podobně nebo přemýšlí a vidí podobným způsobem jako my. Takže ty fotografie nejsou podobné, ale když se na ně podíváte, tak vidíte, že tak nějak jako jsme sladěni. Jo. Jsou to, říkám, jako my pracujeme, my se nesnažíme zachytit realitu. My se snažíme tu realitu nějakým způsobem interpretovat. Takže tím se asi hodně lišíme od, řekněme, většiny fotografů. Parta fotografů se dala dohromady přes internet. Jejich podobné postřehy z okolního světa, zachycené vždy s nápadem do fotoaparátu, je semkly a společné výstavy mají podobného ducha. Mě na tom nejvíc baví, že si můžu do relativně obyčejných zákoutí ve městě promítnout něco právě, aby mě to nenudilo. Takže já si tím tak jako ozvláštňuju tyhle jako špinavý sklo nebo popraskaný chodník, tak si do toho prostě ráda něco promítnu. Horní fotografie se jmenuje Balkon pro Julii a je to neuvěřitelně špinavý sklo při výstupu z metra na Vltavský. A za něm jsou nějaký stíny, odrazy a tak dál. Prostě je tam nějaká trošku práce se světlem a takovýma věcma. A to je právě to, co se mně líbí, že přesto, co vypadá jako špinavý sklo na první pohled, takže z toho může nakonec být takový jako obrázek. Každý z 5 autorů ukazuje 8 svých prací. Fotografie Lenky Faltejskové, Jana Sisla, Barbory Nebeské, Petra Labunka a Martina Dobeše můžete shlédnout v galerii u Hanáka až do 12. listopadu.